do Francie a na půl roku, takže na semestr. My jsme dostali seznam zemí a hodně jsem se o tom bavila s rodinou a chtěla jsem spíš do Evropy, taky kvůli bezpečnosti a že to nemám tak daleko od domova a kvůli jazyku, protože francouzština je krásný jazyk. Na croissanty a na to, že poznám nové lidi, naučím se jazyk a i tu kulturu, že poznám. Tak obavy možná z toho, že když začnu chodit do školy, že se tam třeba nezačlením tolik, kvůli tomu, že nebudu mít jazyk, možná nějaký ty stresy ze všeho i z té školy, co budu mít tady, že budu mít dvě školy. Potom, že mi třeba bude chybět rodina a moji kamarádi tady, ale jinak asi moc ne. Tak doufám, že se víc osamostatním třeba od té rodiny a víc se připravím z tady toho hlediska víc na ten život, že budu víc odpovědná, taky že se víc otevřu, ať už jako emotivně nebo nějakým novým možnostem a lidem a různým zážitkům a že možná budu víc empatická a někdy i se méně stresovat.